Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa máme tady další CS-ko, další Inferno a dneska jsme snad poprvé potkali Čechy. Byli fajn, byli friendly a hráli jsme dobře, máte se opravdu na co těšit. Očekával jsem, že z tady té hry dostanu rank up, bohužel pořád jsem Legendary Eagle Master, plácám se v tom strašně dlouho, rozhodně jsem v tady té divizi nejdíl, je to asi nejtěžší diviza zatím, protože je nejvyšší asi. Každopádně určitě na tohle video dejte like, popřípadě odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka, protože o víkendy vydáváme dvě videa denně, přes týden normálně jedno Fortnite. A jo, to bude všechno. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak budu rád, když kliknete na první odkaz dole pod videem, třeba si tam něco vyberete. Mám tam spoustu nových produktů, takže určitě se mrkněte a pojďme se do toho pustit. Já Alkan B, přesně, čus. Jo, takhle buď. Jo, jdem. Tady všichni, jdem. Tak věříme. Jo, oni to, oni jsou, oni mají. Aha, oni, já jsem jim měl mutý. Pit. Psyte. Yeah. Jo. Aha, vole. Tak to musím vždycky vypnout, kámo, tady toho, zrovna, v zahřívacím kole. No, já mám smoke, když tak jeden, tak. Tak to pěkuju, to co je, to je jenom. Jako, ať tě nezabiju, já to pak smouknu, až je uvidíš. Takhle? Už tam jdu. Banana, slashu. Stahuju, mě to z... To je smoke city again. O. Sword one. Ještě jeden. Nice. Oh. Nice. Ty kráso. Já mám ten smoke, dobrý. Aha, byl vlevo. Fajk obi. Ty vole. I'm blind, they can get shot. Já ty konec potom. Jo, sorry. One half. 44. Oh, one. Ty vole, dostal. Je tam. To jsem po***al, sorry. Byli tam dva, jo? My hrozně dostáváme. Dostáváme. Já to s***u, ale... Já jsem slyšel, že přebíjel, víš, tak jsem to piknul, že ono tam kryl druhej. Met. Oh, je tam, je tam. Máme bombu. Very nice. Dostal 26. Je za třeba mám byl, no. Jo. Dostal. Nice. Flashujou. Jde. Flashujou. Jde. Flashujou do třeba. Jo. Ty jsi borec, kámo! Ještě jeden! Ještě jeden! Very nice. Ještě pojď! Ah, škoda. Nice. Good job. Good job. OK, 54. Ale ty vole, dal mi dobrou. Close. Škoda. On mi nepomůže prostě. Bo timing zrovna jsi. Of course, waiting me there. Pojď Tomáši, to zvládneš. Dobrá práce. Phantom. Nice. Vole, to máš bestie. Děkuji, Alka. Viděl mě. Monet. Ty, tak ty jsi dostal. Já mám flash. Taky mají brokovnici. Monet, ne? Dostal minus 70. To nebyl on. Ajajaj. Smoothie. Smoke long. Já close. Teda takhle zdal k zadku. Máme to asi. No, oh, promiň, já se zrovna bral AKčko. No, ne, pseps. Cože? Dostal minus 90. Ty, vidíš to? Kámo. Fake way, no, asi. Car one. Oni prostě nikdy nejdou. Ne. A málo. Bylo by to. Pet. Ty vole, dostal 20. Můžu to pustit tady? Jo, klidně jedináčku. Andr. Tady ten jako týpek je nejlepší na světě. Ten Velos i ten fialový dává kámo. Noob. Box. Noob box still. Oh fuck. Oh, minus 33. Cože? Nice. Tohle mi tam všechny, měli jsem tam udělat zvětšení. Ty vole, ten je mega dobrý. Za tečka to vyhrám. Bude mít zlatý AK. Snad no. Až mi...
Very low mid. One is very low tu. Oh, on mě vyběh. Sonáčku. Ty vole, dobře Honza. Nice. A poslední byl na B, no. Jsem za ním. Já byl na banán. No. To je ten cheater, kámo, nějakej. Red. Yes. Good job. Máme to. Going to be, going to be. Ty vole, dobře. Last mid. 60 je to má. To je jedno, to kněj, běhni. To je poslední kolo. Jo. Už nestíneš ani. No, chce tak. Dáme mu. Já si taky skočím na vecko. Byli tam dva, jo? Bacha. Druhý. To je nejlepší, je mrtvej, to dáme. Taková flash. Library, library. Library dead. Good job. Nice. No. To mě zbylo jedno. Pušněte možná. Já mám jedno. Shitty. Still comp. Still? Okay. Nice. Good job. Good job. Byl tam. Jo. One close. OK. Já myslím, že tam oni to pušou. Pushing banana. Push steps. Look at them, I'd get a cigarette mint. Zároveň. Pěkně. Jste oni prostě... Oni to rašli, kámo. Měl 10 životů tenhle. One more burler, maybe. No, here. Wanna push an abs. Come on. Nice. Are you gonna be able to finish? Oh. Bacon. Nice. No. Minus 48. Sorry. To měl hrát víc na čas. Minus 54. Banana. Nice. Oh, what you're doing? Huh? Side. 1B. Let's go, push him together. Oh, Pete. Of course he's looking smoke. Nice. Of course, very low banana. Já jsem na long winner. Oba? Nevím. That was banana gun. I smoke long, wait. Chico. Já jsem... At least one B. Side, left side. Three box. Two B. No. Ty vole, já toho Honzíka zabil, kámo, skoro. Wait. Nice. Can you somebody smoke? Mám hodně málo. Já taky tam. Blue tech banana. Tak a dáčko. Nice. To je hra tady, to je úplně vyrovnaná. Můj eko možná. Měl by doufám, že jo. Mid, puši mid. Jo, budou mít eko. Nice. Nice, good job. One side, one CP. Za rakvema jeden, nic nevidím. Skoro, dostal 54. Další za rakvema. Nice. A ten last má minus 54. Je v ruinách. Dobrý. Nice, good job. Ty krásu, comeback is real, to je hra. Líbí se mi, že máme vyrovnaný tým, u nich třeba ten zelený nic nehraje. My máme jako dobrý tým. No, se ten velo zdálo hrozně bomby předtím. Jo, to je pravda, no. Ale předtím, teď mě dlouho nezabil. No ty vole, to jsem vzal.
Jeden dostal. Nice. Nice, good job. Ne, long jakoby tam na longu. Nebo ne long, no tam. Nice. Hej, podívejte se na naše MVPčka, jaký máme krásně seřazený. 5, 4, ne, už ne, nejsme krásně seřazený. Nice. Za tebou. No, já jsem to teď smouknul. Vlastně počkejte chvilku. Yes sir, kámo, to je náš plán, Tomáši. Tak ve 20 vyšel, 20. Jo, ve 20 půjdem. A smouknu CT. Side, banana, side banana, banana. Oh, banana. Ok, sorry, my bad. Easy. Good job. Jo, dětka jsou vzadu, kámo, šťastný z toho vinu. Woo, to byla hra. Jo, to byla dobrá. Kámo, za to bych mohl mít rank up? Do prčic, nedostal jsem rank up. Ale měl jsem nejvíc hvězd. Ty, pozor. Kabednička. Kamaráde. Kabednu si. Yes, sir. Ale už není drahá moc. Krása. Oh, thank you. To bylo global, ne? Co, ukáž, jak oni byli globalové? A jo, kámo, tak proto dával dobrý. Přátelé, pokud se vám líbilo tohle video, dejte like, dejte odběr se zvonečkem, jestli mě chcete podpořit, klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete merch a ze Strokezinem se s vámi loučíme. Mějte se krásně, čau.